nabídku importéra a úpravce ruských vozidel UAS od letošního podzimu rozšířil další model. Žhavá novinka UAS AMC 3163 Patriot. Poprvé jsme tohle auto viděli v srpnu na motoršou v Moskvě a schválně jsme si říkali, kdy pak asi UAS Patriota otestujeme. Ta doba nastala právě teď. Nepohrdejte ruským UAZem, mohli byste narazit. Výrobky Ulianovskovo Automobil Novozavoda už nejsou nekvalitní hromada železa jako dřív. Rusové na sobě hodně zapracovali a hlavně začali spolupracovat při přípravě nového modelu Patriot s celou řadou zahraničních firm. A nejedná se o žádné nýmandy. První firmou, která byla oslovena, byla mezinárodní inženýringová společnost ProDrive. Ní známe především jako úpravce soutěžních vozů Subaru. Rusové dále zjistili, že vnější vzhled i u tohoto pracovního auta hraje důležitou roli, a tak si pořídili moderní lakovací linky. Ty dovolují lakovat současně 7 různých barev, z toho 5 dvouvrstvých metalických. Vzhledem k tomu, že je UAS vlastněn společností Seversteel, největším výrobcem oceli a plechu v Rusku a druhým největším na světě, dostal nový Patriot víc než 40% dílů karoserie pozinkovaných. Dalšími úpravami prochází Patriot i tady u nás v Čechách. Finále je takové, že na Patriot je poskytována standardní dvouletá záruka po celé Evropě. Největší změnu, kterou UAS v České republice prodělává, je motor a převodovka. Čtyřválcový přeplňovaný naftový motor Andoria polské výroby s mezichladičem stlačeného vzduchu jsme si už vyzkoušeli v Honkru, v Áru a v předcházejících modelových řadách UAZu. Je spolehlivý, relativně výkonný, je to pracant, není to závodník. Podvozek dostává klasickou koncepci, tedy žebřinový rám, zadní tuhou nápravu odpruženou listovými péry a přední tuhou nápravu s vinutými pružinami. Trochu jsme měli obavy o citlivost řízení. Ale oproti našim předchozím zkušenostem s UAZu musíme konstatovat, nepotvrdili se. Vozy UAZ jsou určeny pro pohyb v těžkých terénních podmínkách. Nesmí je rozházet sem tam uštědřená pecka do žaludku, naražení kola v nějaké té kamenité díře, musí snést hrubé zacházení a extrémní teplotní podmínky. O soustředění se na spolehlivost a jednoduchost poukazuje i fakt, že v Patriotu není žádná zásadní elektronika. Většinu závad tedy opravíte v uvozovkách s klasickým kladivem a šroubovákem. Přitom všem Patriot nevypadá šeredně nebo rusky, naopak má svůj styl. A to neplatí jen o karoserii vozu. Podstatný posun zaznamenáte i během prvního usednutí do interiéru. Nový interiér se odráží od ergonomických požadavků dnešní doby. Začíná to úhlem otevření dveří, už žádné soukání jako do tanku. Do Patriotu se normálně nasedá. Nejvíce zaujme nová palubní deska, kde byl použit dokonce měkčený plast. Nově tvarovaná je přístrojová deska s digitálním počítadlem ujetých kilometrů a integrovanými digitálními hodinami. V neposlední řadě je nový také volant. Zásadní problém nastal s levými zadními dveřmi. Jejich zámek se nám během jízdy dvakrát otevřel. Jednou jsme málem ztratili kameramana, jednou z auta málem vypadl Zbyněk Merunka. Možná je to takové důsledné ruské upozornění na to, aby si cestující vzadu zapínali bezpečnostní pás. Patriot je koncipovaný jako vůz 5+4. Co to znamená? Že vzadu je lavice, na kterou můžete naložit ještě další 4 spolubojovníky. Hurra! UAS Patriot má tradičně 2 palivové nádrže. Když dojde nafta v jedné, je k dispozici ještě druhá. Ale konec prohlídek. Nejvyšší čas vyrazit s UAZem na silnice a do terénu. Když to shrneme, můžeme konstatovat, že díky zachování klasické koncepce podvozku i pohonu, Patriot zůstává srovnatelným terénním borcem se starými UAZy. Nezastaví ho skoro nic, snad jen okamžik, kdy ho posadíte na břicho. Novinka zásadně zlepšila jízdní vlastnosti na silnici. Nenaklání se, dobře se řídí. Brzdám se dá věřit, dokonce se na dálnici dá udržovat tempo kolem rychlosti 150. Suma sumárum, velký posun vpřed. Zůstává pouze jeden pozůstatek z minulosti. Při zrazení základní 5-stupňové převodovky nesmíte moc pospíchat. Pěkně. 21, 22. Když to tam chcete narvat rychleji, pekelně se vám vysmějí ozubená kola převodovky. Zarazila nás také pořizovací cena. I s odpočtem DPH se nám zdála nečekaně vysoká. Posuďte sami. 620 tisíc? No je to moc nebo málo? My bychom šli dolů. Jinak ovšem UAS Patriot hodnotíme jako terénního pracovníka k pohledání.